Po dvou covidových letech jsme rádi, že jsme mohli uspořádat další ročník obecního silvestrovského punče. Já bych chtěl poděkovat všem našim zastupitelům, kteří se na tom podíleli, protože vlastně ve svém volném čase tady připravili pro nás, pro občany Hošťálkovic a Přespolní tuto krásnou rozlučku s rokem 2022. A my jsme se přišli rozloučit právě s našimi občany, symbolicky si ťuknout a připít k tomu nasledujícímu roku 2023, aby ten rok byl pro nás všechny ještě lepším, než byl ten uplynulý. Já bych chtěl popřát všem našim občanům pevné zdraví a hodně síly v tom novém roce, aby se jim na co šáhnou, aby se jim to vyvedlo. Děkuji.